Byl taky krásný hlas. No, říct. Mikuláši, pojď za námi. No to už musí slyšet, to není ani možný. Zase tam někdo koukne za ten krok, jestli za námi jede, jestli se podívat. A pojď ty malý hlas, pojď sem, zavolej na toho Mikuláši. Je to vítáme i se svou družinou.